Ulice Sokolovská 28. října a 1. máje. Právě v těchto lokalitách v Uherském Hradišti si teď musí dát řidiči větší pozor na svůj plynový pedál. Pokud ho budou sešlapávat až příliš, může se jim snadno stát, že zaplatí vysokou pokutu. Městská policie začala totiž právě v těchto místech měřit rychlost. Je to jeden stacionární radarový měřič, který je potom následně nainstalován na těch místech, které byly vybrány jako místa nebezpečné, kde dochází samozřejmě k ohrožení chodců a ostatních účastníků silničního provozu. A my razíme to naše krédo, že samozřejmě měříme v místech, aby jsme jaksi snížili možnou nehodovost. Policie vybírala všechna tři místa velmi pečlivě a rozhodla se pro ně po široké diskuzi na základě poznatků občanů a příslušných komisí. Podle Vlastimila Pauříka není cílem šikanování řidičů nebo plnění městské kasy, ale jen a pouze zvýšení bezpečnosti silničního provozu. Proto také všechna místa měření zveřejnila. Vedla nás hlavně k tomu reakce obyvatel z těchto lokalit a samozřejmě poznatky vyplývající z té naší práce. To znamená, že ty lokality byly vybrané tak, že v některých těch lokalitách došlo opravdu k závažným dopravním nehodám, kdy opravdu třeba na ulici Sokolovské došlo i k úmrtí dítěte. Preventivní charakter nového opatření ovšem neznamená, že řidiči, které radar změří a vyfotí, nedostanou pokutu. Právě naopak, jejich případ bude příslušný úřad řešit formou správního řízení. Ti, co překročí stanovenou rychlost o méně než 20 km v hodině, zaplatí tisícovku. A řidičům, kteří pojedou ještě rychleji, dojde nepříjemný pozdrav v podobě šeku na 2,5 tisíce korun. Navíc přijdou o body. Spěchat rychlostí vyšší než 70 km v hodině se tedy skutečně nevyplácí. V případě, že ti řidiči, kteří projíždí a poruší stanovenou rychlost, která je pro tento daný úsek stanovena, tak samozřejmě následuje to, že ten jeho přestupek je zaevidován městskou policií a následně postoupen k dořešení příslušnému správnímu orgánu, což v tomto případě je odbor dopravy. Stacionární radar bude sice jen na třech místech, městská policie ale bude nadále měřit rychlost i na jiných úsecích, stejným způsobem, jako to dělala doposud.